Tak, nejprve si vezmeme USB dokovací stanici. Do dokovací stanice zapojíme USB zvukovou kartu do USB portu. A do správného portu v USB kartě zapojíme klopový mikrofon. Je důležité zapojit do správné dírky. Tak, dokovací stanici si zapojíme do elektřiny. Trafo je přibaleno vždy v balení. Tak dále si do dokovací stanice připojíme kameru, pokud ji máte v balení. Opět do USB portu volného. Tak a v případě, že jste zakoupili ještě vizualizér, tak do dokovací stanice zapojíme vizualizér pomocí USB kabelu, který je přiložený v krabici. Vizualizér také připojíme do elektrické energie. Dále je nutné nezapomenout na to zapojit interaktivní tabuli. Obrazový kabel do HDMIčka, případně kdybyste neměli HDMI kabel, je nutné použít HDMI redukci na VGA kabel. Dále je nutné z interaktivní kabule zapojit interaktivitu pomocí USB opět do volného USB portu. Případně pokud používáte reproduktory, které mají 3,5 jack, je nutné zapojit opět do zvukové karty, do USB zvukové karty. Tak nyní se podíváme na nastavení v Google Meet. V aktivním hovoru opět stiskneme 3 tečky, které jsou nyní umístěno vpravo dole, a dáme nastavení. Google Meet je trošku jednodušší a přehlednější, takže v oblasti zvuk si vybereme mikrofon, který chceme používat. Případně, že chcete používat klopový mikrofon od Rode, tak opět zvolíme Sound Blaster Play. Případně, pokud chcete použít mikrofon z webkamery, tak použijte tuto možnost. Zde se nastavují mikrofony. Zde se nastavují reproduktory. Pokud máte zapojené reproduktory z interaktivní tabule Smart do zvukové karty Sound Blaster, prosím vyberte možnost Sound Blaster Play. Pokud máte zapojené reproduktory pomocí USB kabelu, bude nutné vybrat USB audio, které zde nyní není zobrazeno, ale pokud máte reproduktory správně zapojené do počítače, tak se zde tam tato možnost objeví. V položce video je možné si vybrat aktivní kameru. Nyní mám zvolenou Logitech webkameru, ale mohu si jednoduše přepnout mezi integrovanou kamerou anebo vizualizérem.